My jsme žákyně první C gymnázia Rumburk. Naše škola se každoročně zapojí do projektu Já občan a účastní se pokaždé první ročníky. Naše skupina si vybrala problém nedostatek bezbariérových přístupů v Rumburku a okolí. Tady je video. Jste na vozíku celý život? Nejsem, jsem na vozíku od 13 let. Stal se mi úraz. V Litoměřicích po prázdninách jsme s bráchou, s klukama skákali jsme do vody a v době jsem prostě skočil a narazil jsem si krční páteř. Tím vlastně mi ochrnulo tělo. S tím, že jsem měl štěstí, že jsem si tu páteř nezlomil. To by bylo ještě úplně špatné. Pak mě převezli do nemocnice, tam jsem trávil hodně času. Operace a zkoumání, co se mnou vůbec je. No a pak klasicky následuje procedura lázně, rehabilitace a tak dále. Jak se k tomu stavili vaši vrstevníci? Tak rodina, samozřejmě to je šok, když se něco stane, když řeknu v pubertě ještě. Takže rodina jako z toho, nevnímal jsem to, ale asi to nic příjemného nebylo a vrstevníci na rovinu řeknu, hodně vás lidi odkopnou. Byl vlastně jenom jeden kamarád, co za mnou jakoby jezdil pořád. Jinak všichni prostě se otočili zády a absolutně nezájem. Jaké bylo vyrůstat s tímto postižením? Můžu ještě jednou? Jaké bylo vyrůstat s tímto postižením? Počkej teď. Jak vyrůstat? No, jako... Jo, od toho úrazu. No. No, jak mimino. Hm. Všechno od začátku. Prostě se člověk nehejbe, je ochablej, musí prostě, hlavně záleží na tom člověku, jak se k tomu postaví. Kdybych se k tomu nepostavil, tak jsem ležák. Jo, prostě musí se s tím poprat. Takže jakoby jede vlastně jako mimino od začátku. Jo, citlivost se prostě postupně vrací, musí hlavně na sobě makat, cvičit, a hlavně ta vůle, no. Nezdát to prostě, neříct si kašlu na to. Byly stavy, když jsem spadnul na zem. Nebo když jsem vlastně začínal, tak jsem byl závislý hodně na druhých. A tím, že jsem vlastně zažil to, že jsem nebyl na někom závislý a pak jsem musel být na někom závislý, tak mě to prostě vadilo. Nikdo to prostě nepřijme a mě to prostě vadilo, být na někom závislý, aby brácha mě tahal na vozejk, jo, nebo prostě mi pomáhali, tak jsem si prostě řekl ne. Já jsem na sobě makal, párkrát jsem spadl na zem, nabil jsem si, ale tím, jak člověk si to vychytá, posiluje všechno, svaly všechno a to se srovná časem. Jak je pro vás bylo začátku? Těžký, no, to bylo jako, říkám, hlavně hodně záleží na tom člověku, jak se k tomu postaví. Ono to strašně jakoby odpudí, jo, když prostě, pak si člověk říká, takový stavit, jo, už tady vůbec jsem, jako jo, překáží jakoby té společnosti. V Americe a v jiných státech prostě se tohle nestává, tam to prostě přijme, tam vlastně ta doba byla prostě jinde. A je i teď jinde než teď. I když teď je to lepší, ale prostě furt to má svoje pro a proti. Měl jste někdy v průběhu svého života problém začlenit se do kolektivu? Já jsem s tím problém neměl, spíš měl ta druhá strana měla problém. Jako mě problém nedělal. Já jsem vlastně pak chodil, tím, že jsem byl v jedličkárně, tak jsem sice tam si nějaký základ udělal, ale pak jsem chodil vlastně do školy, kde byli normálně zdraví lidi. Takže tam mě přijmuli, ale nepřijmou to všichni. Většinou to nepřijmou hloupí lidi, když to tak řeknu. Chytrý lidi si prostě cestu najdou. A já třeba osobně jsem ten problém neměl.
komunikovat se zdravýma i s postiženýma. Spíš ta druhá strana, no. Na to kouká. Říkám, ale teď už je to jiný, trošku je to lepší. Nemůžu říct, že to je furt stejný. Čím vlastně ten handicap nejvíce omezuje? Asi jenom to, když třeba člověk někam chce a nemůže. Můžete nám popsat své první dojmy, když jste se dozvěděl o svém handicapu? Tak tím, že mi bylo asi 13, tak jsem to nějak asi, tak mrzelo mě to. Člověk hrál fotbal a tyhle ty věci, tak si člověk jakoby říkal, bude to fajn, bude to dobrý. A tím, že asi jsem měl štěstí, že jsem kápl na dobrý lidi. Že prostě jsem se fakt dostal do té dobré společnosti, kde mě přijmuli a neodkopli, takže nějak jsem to bral v pohodě. Jako určitě to člověka štve nebo mrzí v té době, že ty vlastní blbostí si udělá, jo, stačí vteřina v životě a všechno je úplně jinak, ale nevím, no. Asi mě to mrzelo, ale zase jsem za to rád, poznal jsem jiný lidi. Jak jste se vyrovnal se svým handicapem? Musel jsem se s tím vyrovnat. Kdybych se s tím nevyrovnal, tak se nezačlením. Pomáhají vám lidé na vašem okolí? Jo. Rodina jo, i kamarádi už. Určitě. Jak říkám, doba je prostě jiná už. A dřív to bylo těžké, ale dneska už to je dobrý. Dneska už hodně se o tom mluví a berou to jako normální věc, takže už není problém ten, že když někomu řeknu, můžeš mi prosím tě pomoct, že mi řekne ne. Jak se k tomu staví stát? Ale jo, už je to lepší, no, i když to má svoje mouchy, to má všechno. Jako stát se snaží nám pomáhat, nemůžeme říct, že ne, ale hodně to tlačí v těch velkých městech, no. Tam je to vidět hodně prostě. No, každý nemá tu možnost jít do velkého města, že? Kde prostě neřešejí takový obyčejné věci, že si můžou jít nakoupit a nemusí koukat do výlohy. A můžou si jít vybrat nebo potraviny, jaký chtějí. Jo, tady prostě v těch malých městech to je problém, no, prostě ty bariéry a vůbec všechno. Zdravotnictví a obchod nějaký, prostě to je problém. Ve velkých městech je to lehčí. Jezdím tam, že jo, musíš taky jakoby nákupy a tohle, tak to je právě zase nevýhoda těch malých měst, že tam nic není, tak člověk jde do toho většího města a tam je to lepší samozřejmě, že jo. Má tam už ty moderní obchodáky, může si nakoupit, ale taky to tam není všechno 100%. Ani v tom Rumburku, jako. Jo. Hodně dlouho trvalo se dostat na městský úřad třeba, než tam udělali vlastně, myslím, zezadu plošinu nebo nájezd. To tam tyhle věci prostě dlouho nebyly. Takže ten Rumburk až svým způsobem teď už je jakoby v pohodě. Ale dřív to nebylo, no. Rest easy, fearless warrior. You can sleep now, you can finally calm your bones. Breathe easy, noble savior. Only human, still more valiant than us all. Nobody ever said that victory
came without casualties. They say the good die young, but they never really tell you that they never die alone. We all fall down, bury a bit of our soul 6 feet underground. If you die, then we die with you. Save me, I think we ran out of time. You said you'd come for me when the world swallowed me whole, but the war is over, and there are fallen soldiers. Rest easy, loyal, confident. We're hollow, we're empty, but we have to carry on. Sleep softly, gentle defender, 'cause I will die fighting for the fight you died for. Nobody ever said that victory came without casualties. They say the good die young, but they never really tell you that they never die alone. We all fall down, bury a bit of a soul 6 feet underground. If you die, then we die with you. If you die, then we die with you. Doufáme, že se nám tímto videem podaří poukázat na těžký život vozíčkářů. Děkujeme za shlédnutí.